hráči nevítězí, takže vezmeme červenou. Ono to chviličku trvá, než ten blázen připravíme. Jak dlouho jste na těch pokusech pracovali? Tak
my jsme na tom pracovali průběžně asi 14 dní, kdy jsme se o tom dozvěděli a paní Šutková nám pomáhala s těma pokusama a připravovali jsme si něco sami, něco s něčím nám pomáhala, tak to bylo takový vzájemný. A jaký se vám nejvíc líbil? Sobka. A byl nějaký pokus, o který jste se hádali? Ne. Sobka. My jsme prvně chtěli sobku, ale pak jsme nakonec ustoupili. Dřív přijde ten dřív. A technický pokus. Nakonec všechny ty pokusy byly hezký a hlavně se všechny podařily, což myslím, že je prostě nejdůležitější. Hlavně to třepání. Jo. To jsme byli rádi. A já se určitě zeptám, jestli máte nějakou zábavnou historku z fyziky nebo z chemie, na kterou budete rádi vzpomínat. Já nemyslím si, že mám zábavnou, ale prostě i třeba tahle stanoc věců, ta příprava, tak prostě to jsou takový, to je to, na co se prostě nezapomene. Není to nějak extra zábavný, ale zase to není ani extra nudný, ale myslím si, že i tahle zkušenost se člověku vryje určitě jako do paměti. A To bylo dneska, když jsme do tří kádinek měli rozdít tři roztuchy, do každého jsme nalili něco jiného. Stali jsme to úplně jinak a pokus se nepovedl. Tak nám bylo zvláštní, co to nepovedlo, jak to stalo. Tak pak paní Šutková nám teda musela pomáhat. A od kolika jste tady dneska byli? My už od pěti. Od pěti, takže jste to ještě jako pilovali, ty pokusy, jo? Jsme ještě se fotili a dávali jsme to do prezentace. A ještě se zeptám, jako byli jste nucené, nebo jste to chtěli dělat jako ze svý vlastní vůle, jestli mi jako rozumíte, jestli v tom vidíte smysl, že obře většina lidí dělá věci, hlavně, aby měli smysl. Tak to ne, my jsme vlastně už vlastně holky 4 roky, my 3 roky, už prostě jsme tady pravidelní takový a jako už jsme takovou součást. Ale samozřejmě, že i ta jednička z chemie. Je to taky taková další motivace, protože přece je ty vyšší na konci pololetí, že to hodí. A řekla bych, že hlavně je dobrý, já třeba jsem ráda, že takhle můžu mluvit před lidma, protože tohle já se potřebuji hodně nacvičit. Takže to jsem fakt ráda za to. Mě letos to bavilo díky i té vodě, protože jsme tam dělali věci jako tu tsunami a třeba to mě jako zajímalo, prostě, jak je to ta přírodní katastrofa a takový jako, jak my se tady máme dobře a ostatní na jiných koncích světa prostě trpí, tak jako dozvědět se o tom něco víc, to se mi líbilo asi jako nejvíc. I prostě ty pokusy, jak to funguje, že něco slajeme, přelejeme. Změní se barva, je to jako zajímavý, no. Jak ty děti pak začaly tam reagovat, jak jsme lili z těch kádinek, tak jsem se ptala, a co uděláme teď? A tak oni jako se zapojené a říkali, přeláme to do třetí, tak to se mi líbilo. Jak ty ze zadních hrach takhle bych vykukovala ty hlavy a koukala, aby na to viděli všichni. Tak, tak jako, že se to trochu zajímalo, aspoň se. Účast byla slušná. Jo, myslím, to bylo teda až větší. Za 5-7 tady byly 4 dušičky a pak jsme jen stáli a ty to tam všechno nastupovalo a najednou se to to srdíčko se začalo klepat. Já jsem tebe jenom. Taky. Když bych se zeptal, napadá vás nějaký třeba téma na příští rok? Tak jsme měli vodu, minulý rok bylo co? My jsme měli chlorofil, to si pamatuju. My jsme měli dřív pokusy, neměli jsme přímo na žádný téma. Ale měli jsme to daný prostě, co nám paní profesorka vybrala, že to nebylo nějak specifický, jako že by bylo, jako letos byla voda, nebylo to nějak přímo daný, ale to jsme to měli prvně takhle na nějaký téma. Já si pamatuju minulý rok, jak jste lili na nějaký uzeniny. Jo, když jsme zkoumali hodnotu toho. Tuším, že javořický párky nějak nedopadly, že jo? Junior byl nejhorší. A to je nějak. To má příští rok, možná oheň třeba. To bylo zajímavé. Oheň, tak by, ale jo, to by určitě šlo, že jo, různý třeba, nevím, typy plamenů a tak. Potom ještě zemi a vzduch a měli bychom ty 4. Tak můžeme potom se účastnit i jako, Tak jo, tak super, tak děkuju.